Už? Tak tady. Dej, udělám ninja, pojď. Tak, dej. Jednu zepředu. Otoč se, jednu dáme ze zadu. Pozor. Jsi dvojitá želva ninja. Tak. O. Není. Není, to vítá. Nekoukej se na šulinu. A kde máš tu druhou? Želvo. Už? Nic? Kde ho máš? Uděláme takhle, dívej. Tak. A tak. Kuba, ty jsi šťastný normálně. Co budeš mít? Pozor, nespadne na to. Co tam má ten Kuba? Co tam má? Počkáme, co tam jako pozvíš. Pusu. Ahoj. Ty, pojď se jo. Pusu, spadneš. Co děláš, Kubáš? Dobas, arbas. Šáku, ale namele si držku, počkej. Už to vyndáme, ne? To mám strašně nabíjet břicho, pojď sem.